Tondo, dneska 3 branky, jak jsi spokojený se svým výkonem? No, tak na všechny branky mi nahrál Radim Záruba, a jako udělal jsem si kličku a dal jsem to, no. Všechny branky šly jakoby do vedení a to asi stačilo, aby jsme vyhráli, takže asi tak. Jak se ti s Radimem Zárubou hraje? No, ono to vypadá, že dobře, takže jako asi si rozumíme, nahráme na 3 góly a rád bych mohl taky vrátit nějaký ten gól, no. Bylo to velmi emotivní utkání, jak těžké bylo udržet nervy na úzdě a plnou koncentraci? No, tak to je playoff a takhle se to hraje, no. Ta Plzeň hraje důrazně a jinej, oni ani podle mě nehrou futsal, to nakopávají na pivota a hrajou důrazně a jsem rád, že se s tím vyrovnáme. Teď vás čeká zápas Plzni, bude to z těch 3 zápasů nejtěžší? No, já si myslím, že první 2 zápasy budou pro nás důležitý a doufám, že už budou takový odezdaný a my to tam zvládneme a budeme 3. výhru a můžou se rozloučit s playoff. Děkujeme za rozhovor.